Zdravím všichni, tady Flagan.cz a vítejte v našem zombie dobrodružství neboli ve videu na hru Dead Island. Tohle už je druhá část na hru Dead Island a kdo neviděl první část, tak bum, nahoře se mu objeví modrá poznámka a kdo na ní klikne, tak ho to hodí na první část na tuhle hru. Tak, ještě než začneme, tak si zrekapitulujeme, co se stalo v prvním díle. V prvním díle jsme začali, probudili jsme se jako černý negr. Nevím, jestli se dá říct negr, protože to je vlastně takový hiphoper, který vyrůstal v těžké rodině, měl těžké začátky, ale potom se dostal do té hiphopové scény, proslavil se, vydělával, ale i rychle utrácel peníze. Najednou se objevil v nějakém hotelu, probudil se v místnosti, v hotelové místnosti, a co se nestalo, místo lidí jsou všude zombie. No, dá se říct, že jsou zombie také lidé, ale už jsou to živí nemrtví. No a našli jsme pár přeživších, pár lidí, čtyři lidi, tam byl jeden takový starší muž, který nám dával úkoly, které jsme udělali. A Sofice se taky právě hraje hru Dead Island, takže zdravím Sofio, kdo nezná Sofio, určitě ho běžte zkouknout. A myslím, že můžeme oficiálně zahájit part 2. A budeme pokračovat v kapitole 2, která se jmenuje Potíže s přežitím. No, doufám, že potíže s přežitím mít nebudeme a že budeme mít potíže s umřením, protože nechceme umírat a doufám, že ani neumřeme. Někdo psal do komentů, že tato hra se velmi později opakuje. Já zatím nevidím důvod, proč by si tuhle hru nikdo neměl koupit, protože zatím po první části, za těch 50 minut, co jsem jí hrál, si myslím, že je tato hra velmi, velmi dobrá, na velmi dobré úrovni. Takový nový styl hraní, a protože jsem měl blbosti, neviděl jsem, co je náš úkol. Má tady sekáček, vezmeme si ho, sebráno, dobrý. Prohledáme věci, tady ty baterie velké, tady jsou nějaké počítače. Prohledáme to ještě tady, zapalovač. Oh, tam je pádlo. A je celkově lepší, takže si ho vezmeme. Tak dáme I. A já si chci to pádlo nasadit. Pádlo. Nasadit. Ne, tak počkat. Tak, máme pádlo. Takže... mapa. Co je náš úkol? Pomozte Mikeovi a Dominikovi. Takže pomůžeme tady těmhle dvou, ale zatím nevíme moc, kde jsou nebo kam máme jít, protože nám to mapa neukazuje. Ale to nevadí a můžeme... Hank, to není ani Mike, ani Dominik. Shame though, it's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. If you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal? Tak určitě auto, které by nezastavilo ani tisíc nemrtvých. Tak to se vyplatí, protože auto, které nezastaví ani tisíc nemrtvých, je určitě skvělé auto. A vlastně, když opravíme tohle auto, tak myslím, že tato hra může skončit, protože... prostě přejedeme všechny zombíky a je to. Ještě mu přidáme křídla a odletíme z tohohle ostrova. Prohledejte nedaleké vraky aut a přineste Hankovi 4 součástky. Obtížnost velmi nízká, odměna 300 zkušeností, dáme A jako ano. Ano, víme, kde je hledat u tohohle božského auta. Aha. Už jsem zapomněl trošku od minulého dílu, co se čím ovládá. A musíme jít jenom už jenom pár metrů. Tady to přeskočíme. Willink je poblíž. Tady je první auto. Ale jak máme vzít? Máme vzít nějakého. Takže půjdeme tudy. Tu máme něco vzít, nebo. Protože tady je ta červená ruka. Aha, tady. Já jsem byl slepý. Při držení musíme F držet pro tentokrát. Máme první součástku. Ještě 3, jestli se nepletu. Tam je rovnou další auto, vidím. A tady je kousek hned další, což je výborné.
Ale já už slyším zombíka, doufám, že nás nevyruší. Tak nakonec vyruší. Tak šmejde, ty nás nebudeš rušit. Taky jste mi poradili, abych do nich nebouchal ze zlosti, i když už jsou mrtví, protože já tyhle ty šmejdy bych nejradši bouchal ještě 50krát, i přesto, že už jsou mrtví. Máme dvě součástky, ještě nám chybí dvě. Nebojte, viděl jsem toho zombíka, ale rysnem to, musíme být rychlejší než zombík, výborně. Wow. Tak ne než zombík, ale dokonce rychlejší než dva zombíky a dokonce tři zombíky, ne čtyři. Tak, ještě se postaráme o tohle a páčidlo, bohužel, páčidlo, pádlo se nám zničilo, tyjo, říkal jsem tomu páčidlo celou dobu nebo pádlo, já jsem vůl. Součástku jsme asi vzali a podíváme se, protože jsme udělali nový level, tak klikneme na U a vybereme si nový talent. Utržená se mění. Vygenerovat stack, to nechceme, jen zuřivosti z toho. A to se bude hodit. Ano, tohle chceme. Už nemáme žádný bod. Já moc ty talenty zatím neřeším. Slyším ho, ale to z něho spíš ze zho... A tak nebo to ze zhora, bylo to odsud. Tak pojď. Mám sice jenom pěstky, ale i tak vás zničím. Wow, ale už nemáme moc života a nemáme ani energieťáky. No tak vstávej, chlape. Chlope. Mhm. Tak bohužel, tady jich je teď trošku hodně, dáme si inventář a proč nemůžeme vypít si ten novou šťávu? Nemáme vůbec žádný životy a jsou tam tři, takže se do nich nechci moc pouštět, to by bylo moc riskantní. Jedině kdybych měl nějakou zbraň, ale to vypadá, že v kontejneru ji nenajdu, našel jsem tam jenom cirkulárku. Tak to budeme muset nějak jít oklikou a najít jiné auto, nebo si najdeme zbraň. Ty vogo, doufám, že mě nezabije. Já tu slyším ještě pár. Ty vole, už nemám skoro životy. Tak se asi nechám zabít, aby se mi doplnili. Aha, už nemůžu ani bouchat, to je super. Tam byl energieťák, ne, to byl nějaký alkohol. Doufám, že nebude hlavně za mnou, to by mě dostalo. Sakra, no, prosím, rychle omnov se energie, výborně. Co ty tady ležíš, kamaráde? Proč padáš ze schodu tloušničku? Tak. Už mám skrvavé... běžný kladivo, tak to bychom si vzali. Nevím, jestli se to má dít, ale nějak divně mi šumí sluchátka, když je u Dead Island, ale to je asi, aby to... nastavila tu skvělou atmosféru, i když to moc skvělé není, protože mi to ničí uši. Alkohol. Takže nám ničemu nepomůže. Hej, ale to šumění už mi dosávají. Tak, oni... Počkat, už je jako... Proč jsme nepoužili předtím... to je jedno. Další alkohol, jídlo v konzervě... Energieťák! Big Shock nám zachránil život. A lepidlo. Berem všechno. A tady nad námi jsem viděl něco, nějakou super zbraň. Co je ty přenášeči? Přenášeči Černého moru to jsou. Wow. Nechtěl bych přijít do hlavu, to je opravdu mrzuté. Proč mi to sluchátko tak šumí? Doufám, že vy to neuslyšíte v tom videu. Tak. Tady půjdeme dolů, protože vlastně... Ta věc, kterou jsem chtěl, nebyla na střeše, ale byla tady. A to je opět pádlo. Ne, páčidlo, pádlo. Ale zatím si necháme kladivo. A máme už docela víc životu, takže myslím, že si můžeme troufnout na ty tři zombíky, kteří jsou hned přes ulici. Kteří jsou hned tady nalevo. Mám si na ně dát to pádlo, já to jako chci nechat navat. No, necháme zatím to kladívko. Tak, pojďte, vyžebráci. Ty vole, no pravím, výborně. Proč vždycky, tyjo, není on nějaký silný tady tenhle? Mně přijde jako docela dost velký silák. A zase jsme ve stejné situaci jako minule. Takže myslím, že it's time for pádlo. No tak, pádlo. Ne. Dvakrát. A jednou. Výborně. A máme pádlo.
Tak pojďte, co uděláte proti starému dobrému kapitánovi Spádle? Sakra! Uf. Ten chuligán, ten cigánský chuligán level 4 je dost těžký. No tak, ale teď se už musí podařit ho zabít a zase mi tak odhodil. Hej, já ho nenávidím. Já už mám tak malý život, že to už není sranda, to už je opravdu serious business tady tohle. Hej, já mu nic neberu! Co to je pro boha? Takže jsme podruhé umřeli v téhle hře, ale opravdu nechápu, já ostatním beru prostě tím pádlem za 70 a tak, ale ne, on je nějaký special zombie, kterému beru jenom za 20. Počkat, tak já mu beru stejně jako ostatním, akorát, že má nějako hodně života. A ještě mi někdo psal, že mi ty zbraně vyprchávají docela rychle, jak si mám zjistit, jestli mám nejnovější verzi, a pěst mám mu beru víc než pádlem. O, oh, to je nějaká Dead Island logika, že mu beru více pěstma než pádlem. Já nevím, mě by třeba víc bolelo, kdyby mě někdo švihl pádlem přes hlavu, než kdyby mi někdo dal pěstí přes hlavu. No, záleželo by, jestli by to, jaký by to byl silák. 349 zkušeností, takže to byl opravdu nějaký, a $162, takže to opravdu byl nějaký special zombík. Ves, okrademe jí. Já vím, že to je trošku cigánský okrádat mrtvé lidi, jo, ale ty vole, nesmím po druhé už umřít, ale tady je těch zombíků trošku přes 9000, over 9000. Co si po mně valíš? Sakra! Tak, dostal pěstí. Tak pojď. Sakra, tady jich je fakt moc, já odsud mizím. Já odsud mizím, součástky mám, jdu zpátky. Jdu zpátky, nebudu to tady riskovat už. Ale zkušenosti se vždycky hodí. Naštěstí jsou pomalejší než já. Díky bohu. A tento part asi nebude dlouhý jako vždycky moje party. Jinak jsem si včera trošku pohrál s Vegasem večer a udělal jsem si takové nové outro. Outro se rovná na konci videa, intro se rovná na začátku videa, abyste se neptali. Tak se dodívejte na tohle video a na konci to uvidíte. Kdo neví, co to je outro, tak to je vlastně jako intro nakonec prostě, abyste zhlédli moje předchozí video a prostě takový ty blbosky. Wow, great job. Nice. Now just give me a sec and I'll get this bitch running. Takže, to by bylo. Úkol jsme splnili. I když to byla... Tuhle misi jsme nemuseli udělat, jestli si pamatuju. Spíš, jestli správně myslím. Moje myšlení totiž často velmi chybné. Doplníme si až do dna život. Ale my pořád musíme pomoct Mikeovi a Dominikovi. A Dominik je někde v téhle části, ale kde je Mike? Mike je právě, je právě tady a hned kousek. Takže už nebudeme dělat ty side mise a tady je Mike. These bodies are starting to rot. You smell that? We need to burn them before they start attracting more of these walking dead motherfuckers. Do me a favor. See if you can't get some gas from that station nearby. Doneste palivo z benzínky, aby bylo možné spálit těla. 9 se zkušeností. Obtížnost velmi vysoká, tak tohle je úplně challenge accepted a dostaneme jim molotov koktejl. Okay, good. See if you can find a car. That way you can move more gas. A musíme najít auto. Aha, takže díky tomu vlastně... Půjč mi to auto. No tak, já chci řídit. Tak nic. Benzínka je odsud 270 metrů. Takže si trošku zasprintujeme i trošku po cestě zabojujeme. Kdo nějak... Nezaslechl tu konverzaci, tak Mike chce spálit ty těla, které jsou kolem, aby to neucítili ostatní zombie, aby tam nepřišupe. Ahoj, my jsme úplně přišli na návštěvu, my jsme ucítili naše kamarády, no tak přijdeme na návštěvu, oh, ale přitom vás chceme sníst, haha. A ah, tohle vůbec nebylo vtipné. Já už úplně, dneska jsem úplně zmaten, co jsou ty školy do pěti, to opravdu nechtějte. Počkat. Tak. Sakra, levé, pravé tlačítko, tady ho zase přetáhneme.
Tak, tady to bude třeba jsme vzali 100, těmhle bereme, některým bereme 108 a on nás odhodil. Tady je dost těch zombíků. Čauky. Jej, tak, o všechny jsme se postarali a já musím přestat říkat tak. No tak, pěsky jsou silnější než přece silnější než padlo. Okrádáme mrtvé, i když oni už jsou mrtví dvakrát, dá se říct, po druhé už jsou mrtví. A už po domácku vyrobený sekáček, no tak domácí kvalitka, to bude určitě sekáček, skvělý sekáček prostě. Půjdeme po vyznačené trase, nebudeme se snažit o nějaké zkratky, aby jsme ještě nezabloudili. Tady už jsme byli, kdo si pamatuje první díl, ale tady je chuligan, který docela odhazuje a to je zase ten za 300 expu. A tady zase všichni ožívají a nám nezbývá nic jiného než sprintovat pryč. Protože já s chuligánem level 4 nechci mít žádné problémy. 9 dolarů za darmiko, to je super. Ale ne. Ale ne, ale ne, ale ne, ale ne. Fajn, nemám moc životu, já si je chci šetřit k té benzínce, protože tam určitě bude plno zombíků. A jak jsem říkal předtím, škola do 5 opět. K tomu 2 poslední hodiny jsou španělština a to dokáže s člověkem udělat divy, že úplně z normálního člověka se stane úplný kretén, anebo z úplného kreténa se stane normální člověk. Bohužel nevím, jakou proměnou jsem přešel já, protože nevím, jestli jsem normální, nebo jsem normální. Počkej, řekl jsem, jestli jsem normální, nebo jsem normální. Jestli jsem šílený, nebo... Ty vole. Sakra. No, takže tady jde zase nějaká bečka mrtvého sádla za námi, s kterýma nechce... Aha, já vždycky myslel, že jsou mrtví a oni ještě ožívají z té země. Pojďme se na ceny benzínu. 188, tak to nevím, jaká to je měna. Nebo to byla 1,88 dolar. No, jak jsem říkal, buď to udělá z normálního člověka kreténa, anebo z kreténa normálního člověka, ale nevím, jakou proměnou jsem přišel já, protože nevím, jestli jsem kretén nebo normální člověk. Hey, you. What? Go over to the door. Give me a sec to open it. Jo, tak je dělej, otevři je, pojďme si, jestli nejsou energieťáky nikde schované. Protože život, větší život by se hodil. A divím se, že tady pořád je ten prodavač té benzínky. Ne, my je nechceme zavřít. Dělej, rychle. Zavřeme za sebou, výborně. Čauky. Tak, co nám povíš? Ty nám nepovíš nic. Co nám poví Denmark? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. You know, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you. And take some canisters with. Mm-hmm. You know, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there. Chci vědět, jak tady přijdeš bez jídla. Máme si vzít nějaké kanistry, ale ty už sebou máme, ne, si myslím. Tak, jdeme za nimi vrátky, protože se zadu chodí největší frajeři, bez dvojsmyslu. Co tady přenašeč úroveň 4 chce? Zapalovač, give me your zapalovač, give me your lighter. Tak. Je, hodíme si to jen tak, počkat, chtěl jsem to hodit jen tak ze strany, no i když jsem to i tak hodil. Otevřeme. A doufám, že jdu správně. Asi ano. Neměl nás nikdo vidět. A tady je žebřík. No, to není žebřík. Tak zkusí, tak jdeme asi očividně špatně. Neměl jsem to asi vůbec otevírat. Ale to jsem já, prostě já musím otevírat všechno, co se otevřít dá. Což je problém. A teď nás to vede zase někam úplně jinam. Úplně jinak, takže úplně fokujme situace teď. Asi je tam víc cest, ale my chceme jít tou nejkratší. A tady žebřík nikde není. Tak jako fuck this shit, ale... Tady je žebřík, jaj.
Jdeme po žebříčku. Tak, co? Energetický nápoj, výborně. A spadneme dolů. Sakra! Rychle si vezmeme lopatu. Jo, je to lopata. A tady je chuligan. Ne, to je ten těžký hajzl. Ah, tak, myslím, že bude po mně zase. Protože jako tenhle je fakt úroveň těžkosti, tak... Nepřibližuj se ke mně. Ne, on mě chtěl švihnout už. Ne, sakra! On mě zabije, já to vím. Ne, nezabije mě. Budu věřit v to, že mě nezabije a nezabije mě. Ne, uf. Ne. Nepřibližuj se ke mně. Tak, necháme si dobít energii. No, jak se ti to líbí, no? No, kritický zásah. Jak se ti líbí kritický zásah? Co tady macháš rukama? Jako největší retardíček? Co, hraješ si na strom? Hraješ si na strom? Co? Myslíš si, že nepoznám, že nejsi strom, ale zombík? Fuck, došla nám lopata. Takže time for... sekáček? Aha. Uf! Yes! Wow. Tak tohle bylo tak tak. Vezmeme si zpátky náš super... Do prdele! Tu je ještě jeden. Proč bereme tím sekáčkem jenom za 6? Já ty si srandu. Tak ten po něm hodíme a budeme ho bouchat jenom pěstva. A ten sekáček už nikdy nevezmeme, protože je rozbitý a... bere jenom za 6. Fuck! Mě tak teď zašumělo v tom sluchátku. Ale děje se to vždycky jenom při Dead Islandu. Vezmeme si trubku. Není to někde nějaký... energy drink? Prázdný kanistr. Aha. Hodíme je do auta. Naložíme a odvezeme. Tak. Dělo se vám to taky, že vám tak divně šumí sluchátka při Dead Islandu? Nebo mám halucinace jenom já? Ještě vyžaduje dovednosti otvírání zámku level 3, tak to se asi ještě naučíme časem. To prdele! Hej, proč tady všichni ze sebe dělají stromy? Oni si myslí, že je fakt neuvidím nebo co? Fuck! Tak, trošku jsem failnul. Trošku moc jsem failnul. Moc jsem si věřil. Musíme tam znovu, tak, ale chytře jsme si otevřeli minule dveře. Lopatu už si vzít nemůžeme. Tak pojď, jsem tu zase. Nečekal jsi mě tu tak rychle, že? A? Zombíci můžou umřít jenom dvakrát. Ale já můžu umřít kolikrát chci. A proč jsem si vzal energii tě, když mám plný život? Tak, vezmeme auto a jedeme. Bye bye, bitches. What? To nejde otevřít? Tak počkat. Ha? Počkat, teď se mnou máš nějaký problém, nebo co? Aha, tohle musíme dát pryč. Výborně. Tak, teď můžeme říct bye bye, bitches. Hasta la vista. Hasta la vista, nemrtví. Shubidubidubi. Proč se tam musíme vrátit? Co tady ještě máme dělat? Ty neotrávuj. Ty tež neotrávuj, vůbec mi nezajímáš totiž. Dostaneš akorát tak pěstí. Je tu ještě snad nějaký kanistr, nebo co? Aha, tady je ještě něco. Popel, popel, naplníte. Počkat. My musíme ty kanistry ještě... Já jsem myslel, že už jsou plné. Fuck this shit. Hej, co tady všichni chcete? Hej, neserte mě, protože když mi někdo nasere, tak začnu být dost agresivní a začnu takhle máchat pěstma. Přesně tak. Máš tam nějaký problém, ty vole? Už nemáš, protože jsem ti šlo tvých 10 dolarů.
Hasta la vista, bitches. No tak, nastartuj. Aha, my nemůžeme nastartovat. Teď už můžeme nastartovat. Hasta la vista. Tady bude ještě, tady je kanistr. Těch 5 metrů jsme asi nemuseli jet autem, ale my jsme líní. Jsme líní, ok? Ok? Tady musíme asi naplnit ty kanistry. Jo? Proč si tady v téhle hře musíme hrát na benzínkáře? Hraní na benzínkáře mi nikdy nešlo. Musel jsem mít vždycky jenom zákazník a ne benzínkář. Ne, já si stranu, taková hra snad nikdy neexistuje. Takže jestli máte děti, tak doporučuju hru. Počkat, tenhle už je plný, ne? Jo. Nám stačí jenom jeden kanister plný? Tak jo, no. Nepotřebujete zásoby? Jak chcete. Jsem vymyslel novou skvělou hru pro děti. Hraní si na benzínkáře. Jeden je zákazník, jeden benzínkář. Jsi se ne takový hardkorový benzínkář jako já, že dokáže ukradnout kanistr, dokáže ukradnout auto a potom ještě na... Ty vole, my dostáváme za to XP, nice, tak to si uděláme okružní cestu. O, to se mi velmi líbí, že si takhle vybije to okno. Ale není takový hardkorový benzínkář jako já, že ukradne kanistr, ukrade auto, vezme kanistr, to načepuje, si to dá říct, do toho benzín, přitom ještě bije zombíky, pak nastartuje auto a přejede pár zombíků. Nikdo není takový hardkorový benzínkář jako já, prostě. Ne, ne. Tak. Už se blížíme. Open the door, nice. A jsme tady a to byla obtížnost velmi těžká. Ano, bylo to velmi těžké, ale zvládli jsme to na jedničku. Umřeli jsme jenom jednou. Tak. Běží, jako s tomu dáme. No jo, já vím, že začínají smrdět. No, tu ho máš. Užij si ho. Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this. Mike vypadá jako cool týpek, což je dobře. Takový plážový švihák prostě. To musí být smrad, smrad. Ale moc tam není těch zombíků na to, že já jsem jich po cestě k té benzínce a zpátky zabil tak asi 50. A tam jich bylo asi jenom tak 10, tak to jich moc teda neupálil. Utratíme nový bod dovednosti. Zuřivost, boj. Tu bezmení jsou činnější. Jo, to si dáme. Výborně. Tak. Pomohli jsme jednomu, pomohli jsme Mikeovi a teď musíme ještě použít pomoct Dominikovi. Dominik bude... To nebude on, to je Hank. Jo, yeah, my už můžeme používat auto, výborně. To se budou teď dělat mise mnohem lépe. Aha, ale Mike je úplně někde jinde. A my za Mikem pojedeme autem, trolololol. Ne, nepojedeme autem. Půjdeme pěšky, protože tady musí jít přes to. A tam bych asi autem měl dlouho. Ne, proč jdu tady? Já tady nemám vůbec co dělat. Hej, proč já jsem takový šitář a šel jsem dolů? Když... jsem na sebe nasranej teď jako. No jinak dneska mi přišel takový krásný dopis od někoho. Sice byl trošku divný, ale přitom byl pěkný, jo. Bylo to na dvě části. V prvním jako napsal jako, že se mu moc líbí moje videa a tak. A v druhém byla nějaká divná koláž a tam byly třeba... Ale nevím, bylo to takové divné. To je Jack, na něj kašle. To je Max, kde je Domča? Domčo? Kde je Domča? Kde je Domča? More. Vane? A Domča nikde?
Where is Domča? Max, Jenny, Mike, Max, Dominik. Musíme jít doleva. Are you kidding me? Ne. Dominik je druhou stranou. Hader. Aha, musíme pomoct první Jackovi. Remember me, mate. I'm the doctor, but I can't do much without medical supplies. The door to the infirmary is locked from the other side, and Anne's in critical condition. You think you can help me break the bloody thing down? Ano, můžu. Protože za to dostanou 500 zkušeností. Obtížnost nízká, výborně. Pomozte Jackovi dostat se na ošetřovnu. Okay. Okay. I appreciate it. Go on, then. Míš dolů, nahoru. Míš dolů. Počkat, to asi musíme na ten... Nahoru. Tak. Sakra, nice. Tak, doleva. To bylo úplně... Na mě vybafla. Ta svině. Tu máš. Přenášeči jeden debilní. Promluvte s Jackem, to je jako všechno. To mi neříkejte. To je jako všechno. Já tam dostal, jak jsem měl sehnat ty součástky pro auto. Pro auto, tak tam byla obtížnost velmi nízká a trvala mi asi, nevím, zhruba 5 až 7 minut. A tady tohle byla nízká a trvala 30 sekund. A byly tady jenom dva zombíci a tam jich po cestě bylo asi 500 miliard. To je logika, ty vole. What a bloody disaster. Nothing here at all, is there? We need to think of another way. Will you help me? I need you to locate an ambulance or one of the lifeguard vehicles. Inside, you'll find a paramedic bag with all the necessary equipment in it. I'm pretty sure I saw one by the Diamond Bungalows. Pomůžeme mu. Yeah. Without your help, we'd all be 6 feet under by now. Bloody walking corpses. Víte co, abychom měli z toho sranu, tak možná uděláme mise úplně všech, to může být zajímavé totiž. Teď je to střední obtížnost za 700 expů. Neboli zkušeností. Ne, my jsme ve špatném sedadle. Tak. Já jsem zvyklý prostě na evropský a americký způsob řízení, no kromě Anglie. Že se řídí na levé straně a ne na pravé. Máme auto, takže všechno bude teď lehčí, což je super. Budeme dělat vlastně ty takové ty side mise prostě, ať se nenudíte, ať je tady hodně akce. Čtvrť zlatých domků, já bych chtěl bydlet v takové čtvrti, ale samozřejmě bez těch zombíků. Bez černých zombíků hlavně. Ty vole, tak. Jsem to vzal. No tak, co se děje? Proč ní ležíte? Vyžaduje dovednosti level 2. Ty zatím nemáme. Tak, jdeme zpátky. Nasedneme si do našeho super duper auta. Zase ze špatné strany, ale přehodíme se. Chtělo by to, aby nám ješlo 1000 nemrtvých, aby jsme vyzkoušeli, jestli Hans, nebo jak se jmenoval, měl pravdu. Už jsme skoro doma. Jenom stačí od... Já už se fakt cítím jako doma v téhle hře, to je fakt super. To je hodně důležité, když hrajete hru. Hlavně se dobře orientovat. Sedm jsem zkušeností, tak za zhruba 2 minuty, to není špatné. Když už máme to auto, tak to jde všechno tak dobře. A k tomu jsme zachránili ještě pár životů. Unavující srp, vezmeme si ho. A rovnou si ho i nasadíme. Tak. Kelly's worried about her husband, Will.
but I think he's probably okay. If you happen to be nearby there, can you see if you can find him? Střední obtížnost, stejně jak předchozí mise za 700 zkušeností, hledejte Kellyho manžela, správce jménem William. William. His name is William. He's about 6'1", black hair, good looking. He's a concierge. Vypadá dobře. He has a friend named Doyle who works in the Diamond District bungalows. I'm thinking maybe he's hiding out there. Výborně. To myslím, něco mi říká, že to bude hračka. Oh, 600 metrů. S naším super novým autem, které jsem pojmenoval Drákula. Od teďka je to auto Drákula. Tak to bude jednoduché. S Drákulou tam jsme raz, dva. Sezame, otevři se. A jedeme na výlet. Doufám, že po... Tak... Doufám, že nenabouráme moc krát. Nevím, jestli se to auto dá zničit. Je to docela velký ostrov, čtverik stříbrných. Trasa nám vyznačuje, kudy tam je, což je skvělé. Oh, aspoň si projedeme celý ostrůvek. To je fakt pěkný ostrov, ale náhodou. Jsou tu dobré cesty, ne jak u nás v Česku, kde to háže pořád. Ty trapné dálnice, tady by se dalo jezdit i na kolečkových bruslích normálně. Tak. Tyjo, tady je lidi. What? Tady musím už pěšky nebo co? Co to má znamenat, sociálové? Řekni... Jako ta trasa nás vede špatně, my už nemůžeme jako použít naše auto, nebo co? Kam my musíme jít? Portál? Tady je portál? Je, my s ním můžeme obchodovat. Máme 1100. Wow. Koupíme si tuhle mačetu. Máme ji? Máme ji? Dobrý obchodník. Tak, to je mačeta. Jdeme ještě tady. Tady už asi nemůžeme. Sledujte Colina. Takže tenhle úkol asi... Museli jsme asi dojet, jako dojít k němu. Darwin Bark? I'm not letting you into the warehouse. Talk to James. Mám si promluvit s Jamesem. Talk to James first. He's the one in charge. James. Kde je James? Tu je Ned. A co ty chceš, Evane? Nic. Počkej, tak kde je James? Když tomu tady velí, tak by měl být někde blízko, ne? To je Ned. Co ty? Ty nám moc nepomůžeš. Doplníme si životy. Colin. Energieťák. Nevím, proč ho piju, když mám opět plný život. Ale kdo je James, ty vole? Sere mě! Úkoly. Rodinné záležitosti. Klepání na nebeskou bránu. Na vrcholu majáku. Ale my chceme dělat rodinné záležitosti. Půjdu tady. Aha! Tu je James. I'm James. You don't know me, but I sure remember you. Me and Cinnamoy had a slight difference of opinion. He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there. So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help.
Pomozte lidem v okolí majáku. Dáme neb. Protože máme teď už moc misí vlastně. A zase by tak šumí to sluchátko. Protože děláme šíleně moc misí najednou a měli bychom se soustředit na jednu akci. A naše hlavní akce je teď zachránit Williama. A to je, co teď půjdu taky udělat. Ne zachránit, ale spíš ho najít. Dáme si úkoly. A sledovat úkol nemůžeme dát. Prostě chceme sledovat úkol, ale nejde to. Na mapě to taky není nějak skvěle vyznačené. Ale nevadí. 350 metrů musíme jet. Počkat. Tak. 360 metrů, ale že by nás tam vedla nějaká cesta, jako vyznačená na minimapě. Jak to chci dát pryč, tak. Nebo možná bychom museli, musíme tam projít a hej, to je vlastně chytré. My musíme udělat všechny úkoly tam, aby jsme mohli projít. Hej, to je chytré jak svině. Vracíme se. A pak můžeme zachránit Jamese. Hej, to je chytré. To dobře vymysleli. Ale myslím, že to uděláme až v třetím díle na hru Dead Island. Pořád jste si všimli, že tohle je gameplay, takže ještě jsem se tak prostě... Nevím, jestli na to budu dělat ještě let's play. Ale jestli fakt ukážete velkou podporu na tomhle díle, tak potom tak bude let's play. Přijmeme ještě úkol a ukončíme tohle video. Holy shit, you're alive? I'm James. You don't know me, but I should. Přeskočím, že už jsme to viděli. Ano, pomůžeme jim. Let's do it. Now, if you want to get off this island with the rest of us, go talk to my people. See what you can do to help, okay? Okay. OK, pomůžeme lidem v okolí, ale až v třetím parku, takže se mějte krásně a určitě dejte like a odběr a pokud se ho ještě nedali a určitě napište nějaký ten koment. Mějte se krásně, čau.